Já vás vítám, milí posluchači, 30.8.2023, tedy ve středu, jsme se sešli s poslanci SPD Jiřím Kobzou a Vladimírem Zlínským a asistentem Jiřího Kobzy, politologem Tomášem Doležalem a s dvěma hosty. Se Silvií Kulášik, která je předsedkyní Slovenského konzervativního klubu, a s Pavlem Hinčicou, politologem a slovakistou. Toto je první setkání, neboli první část z řady dalších, které přijdou. Další bude po volbách na Slovensku, které se konají 30.9.2023. Takže zde uslyšíte konkrétní informace, odpovědi, co se týče opravdu reálné situace, která nyní na Slovensku je a jak se vyvinula. Konference kulatého stolu. Křišatého stolu. A budeme mluvit většinou teda o Slovensku a o věcech, které se prolínají. A já bych teda dala přímo slovo vám, poslancům, a můžete dávat dotazy na našeho hosty Pavla Hinčicu a na Silviu Kulášik, která přijela dnes k nám ze Slovenska. Děkujeme za pozornost. Takže předávám slovo. Děkuji, teda já se objmu teda slova první. Se přiznám, že na slovenskou politiku nejsem odborník, takže budu rád, když se tady doptám na několik věcí. První věc, která mě zajímá, je a která je vlastně tady u nás důležitá na české politické scéně, je to nějaké drobení těch konzervativních sil. To se potýkáme se s tím taky, že bylo to vlastně takovým jedním z důvodů, proč naše volby poslední parlamenty dopadly tak, jak dopadly, propadlo velké množství hlasů, mluví se o milionu hlasů. Takže mě by zajímalo, jak to vidíte teďka v tom předvolebním období, jak to vypadá na Slovensku, jestli tam hrozí taky něco tak podobného, že dojde k tomu, že se rozdrobí nějak ty hlasy ty konzervativních a národovských voličů a propadnou, či anebo dojde k tomu, že vysaje pan Fico ze Smeru a ty hlasy, jak u nás pan Babiš, který vysál spoustu vlasteneckých hlasů a přitom pak ta jeho politika je taková, já tomu říkám chameleonská, ani ryba, ani rak, ani nahý, ani oblečený, takže jak to vidíte vy na Slovensku z tohoto pohledu? Ano, je to fenomén, který se děje. Myslím si, že to vychádza z historického podhubia toho, že konzervatívne strany v podstate pramenia z monarchie, z Prvej republiky, z nejakej formy agrárnej strany, ktorá vlastne zanikla tým, že strátila svoje opodstatnenie. To bolo kolektivizáciou, potlačením kultúrnych hodnot, potlačením náboženských hodnot, čož je vlastne fenomén, ktorý na Slovensku bol aj podchytený, určite tieto tradičné hodnoty neskôr podchytila komunistická strana. Čož dneska vidíme, že prečo tá motivácia dávať hlasy do ľavicového spektra, áno, na Slovensku bolo vždycky tá pozícia voči Prahe, čiže aj Slovenská komunistická strana vždycky stála v opozícii voči Českej komunistickej strane a držali si nejakú tú nacionalistickú národnú pozíciu, a tak si to povieme. A ja si myslím, že toto po 30 rokoch po novembri tento fenomén celkom nezmizol. A tá rozdrobenosť, tá vzniká jednak regionálne. Tie regióny majú rôzne ekonomické východiskové momenty. A niekde prevláda taký, povedal by som, taká naivnejšia forma, alebo forma, kde sú tí ľudia skutočne konfrontovaní s problémami. Samozrejme, tam sú tie strany, idú do toho extrémistickejšieho, potom máte treba stred Slovenska, kde stredná trieda sa pokúša etablovať, presadiť si nejakých poslancov. Napriek tej námahe sa to nedá. Myslím si, že v tom konzervatívnom spektre
Figuruje takisto aj ľavicová strana, čo je pán Fico. Myslím, že u neho sa v programe stretávame s veľa prvkami konzervativizmu a konzervatívneho postoja. Kde vidím ešte taký nedostatok je, že je to národne orientované síly a konzervatívne orientované síly vlastne stratili toho spoločného menovateľa. Tá stredná trieda po 89. roku v podstate ani poriadne nevznikla a je permanentne drancovaná rôznymi infláciami, krízami a tak ďalej, vplyvmi, ktoré veľmi rýchlo si našli cestu do toho slovenského života. Takže ja si nemyslím, že nejaké zjednocovanie nastane v týchto voľbách, možno ďalšie voľby, ale ten zjednocujúci pohľad mi tam chýba. Neviem, ako vy ako politolog, vy ste sa k tomu vyjadrili. Tak, vy ste to vzala tak ze široka, ja možná ešte u toho trošku zostanu, že bych to taky vzal jako z toho úplne nejširšího pohledu, pretože ono vlastne, když zaujímame ten slovenský konzervativizmus, tak s istou nadsázkou môžeme říct, že vlastne k tomu konzervativizmu môžeme zařadit v podstatě v tom nejširším slova smyslu v podstatě velkou část relevantních politických subjektů v průřezu vlastně celé historie 20. století. Vy jste tady zmínila tu komunistickou stranu Slovenska, ale můžeme ještě v tom z toho meziválečného období zmínit Hlinkovou slovenskou lidovou stranu, která taky v podstatě reprezentovala takový ten křesťanský, katolický konzervativismus, ale je třeba říci, že taky s výraznými sociálními prvky v programech. Byli tady slovenští agrárníci, taky významný segment slovenské meziválečné spanicko-politické scény. No potom zejména tady v té druhé polovině 20. století, jak jste správně zmínila, to byla komunistická strana, která do určité míry vlastně držela takový ten národní rozměr, a ten bychom si to tady mohli uvádět na konkrétní příklady, kapitola buržoazních nacionalistů, osobnosti kolem Gustava Husáka a tak dále. Potom i ten obrodný proces na konci 60. let Pražské jaro, taky v podstatě ty reformní komunisté na Slovensku byli více, řekněme, národně orientovaní, s tím souvisí ta otázka federalizace. No a ono tohle to se vlastně plynule potom přesunulo do toho polistopadového období, kdy v podstatě, jak jste tady správně zmínila, vlastně to byly levicově orientované politické subjekty, které ve velké míře vlastně si držely takový ten národní rozměr. A ono to bylo v 90. letech hlavně HZDS, Hnutí za demokratické Slovensko, Vladimíra Mečiara, což byl přesně takový ten příklad vlastně té syntézy konzervativních a řekněme sociálně demokratických prvků a vlastně taková ta korelace národní a sociální politické orientace. No a na to v podstatě navazuje dneska Smer Roberta Fica, který dlouhodobě v podstatě je primárně byli sociálně demokraticky zaměřenou politickou stranou z hlediska příslušnosti k evropským stranickým rodinám, patří tedy ke straně evropských socialistů, ale dlouhodobě vlastně drží takový ten národní rozměr, který v posledních je tedy spíše posilován a v posledních letech strana tu na to dává pekne. Takže je skutečností, že velkou část vlastně toho konzervativního spektra v podstatě zachytává právě tedy Smer Roberta Fica. No a potom bychom postupně mohli samozřejmě tady projít další segmenty v slovenské politické scéně, ale v podstatě ono se všechny nějakým způsobem hlásí k tomu konzervativismu. V podstatě ke konzervativismu se nějakým způsobem hlásí vaše republika, Slovenská národní strana, ale máme tady KDH, křesťansko-demokratické hnutí, dlouhodobě vlastně konzervativní politický subjekt, ale i takové strany jako Olano, Igora Matoviče, taky v podstatě z velké části se deklaruje jako konzervativní, takže je to opravdu široké spektrum vlastně. A teď samozřejmě se pak můžeme bavit o těch konkrétních podobách, takže to pak samozřejmě bude asi řeč další diskuzi. Já si bych chtěl doplnit a navázat krátce na kolegy toho politologického hlediska, tak si dovolím tři poznámky. První té fázi raně historické 20. století, ještě zmiňme období tzv. Třetí republiky, rok 46, kde na Slovensku na rozdíl od českých zemí zatím vítězila volba demokratická strana, což byla strana do velké míry křesťansko-demokratická, spojení jak protestantských, tak katolických proudů. Druhou tu věc,
slovenský a český komunismus, i v politologické teorii, to kolega bude vědět, se ten slovenský přičítáno klasifikuje jako takzvaně národně akomodační, zatímco český jako centralisticko-byrokratický. Už v tom názvu to je, to národní konzervativní směřování, a bylo úplně odlišné. Z toho pramení třetí věc, že po roce 90 zůstali český nepřejmenovaný komunistické antisystémovou a irrelevantní stranou, až do doby vlastně, než podporovali Babišovou vládu, 30 let byli na indexu, v žádných vládách nebyli, kdežto slovenská KSS se přejmenovala, přetransportovala na stranu demokratické levice, která byla součástí několika vlád. Jejím významným představitelem byl Robert Fico, čili Smer je v jistém smyslu pokračovatelem standardní komunistické strany Slovenska. No a ještě můžeme doplnit vlastně do toho rozstříštění konzervativních hlasů, nikoli nutně národní konzervativních, ale hlavně konzervativních, jak se ptala doktor Zlínský, co je ještě mnohem větší než v České republice. Já bych tam nepočítal minimálně 8 stran, kromě těch, co byste říkali, je to ještě Kotlebovalo, SNS, i jsme rodina do jisté míry, samozřejmě KDH, Českého sociální unie, jako součást a koaliční partner Matoviče, i on sám se tak profiluje, čili z té jedné strany proti ficovské, nebo té současné vládní, tak minimálně 4-5 stran té opoziční rovině, SNS, Smer, Republika a Kotlebovci. Čili tam je to tak rozšířené a úplně zakončím to tím, že co mluví ve prospěch nebo proti těm negativním dopadům toho rozštěpení, které vidíme u nás, je slovenský volební systém, že Slovensko je jeden volební obvod, čili i když tam nějaká strana neuspěje třeba v Bratislavě, je to v převodu na mandáty, úplně jedno, protože se to počítá z celého Slovenska, když to u nás stačí být neúspěšný nebo naopak úspěšný v Praze a střední Čechách, kde se rozděluje na krajském principu polovina mandátu a ta strana nemá šanci. Mě by zajímala jedna věc. Fico odstoupil po té vraždě v tom baru pro homosexuály Tepláreň, což bylo považováno v médiích, nebo interpretováno v médiích jako politická záležitost, politická vražda. A pak se ukázalo, že se jednalo o vraždu z žádlivosti, že to byly partnerské neschody mezi těmi třemi, kteří se toho zúčastnili. Tak mě zajímalo, jestli to, že se vyjasnil ten případ a navzdory tomu, jak dokázala média našlehat tu vraždu takovým způsobem, že naplnila Bratislavská náměstí a přinutili Fica, aby odstoupil, tak jestli teď se to nějakým způsobem vrací a si prostě lidi berou, vlastně, že ho, abych to řekl, vyštvali neoprávněně. A jestli si jako mu to přihrává zase naopak voliče, který říkají, tak když jako odešel, když neměl a neprovedl to, tak toho teď podpoříme. Jestli tohle tam hraje nějakou roli. Já myslím si, lebo toto podle mě nie je téma, kterou skutečně ta politická scéna žila. Ono, jako politolog a i kolegovia vedia, že mnohokrát z tých analýz z otvorených zdrojov a z tlače vyplávajú absolútne iné dojmy, ako v realite sú. A myslím si, že táto vražda v tej teplárni, áno, nemajú sa diať takéto veci, nemajú sa diať verejne, to je už myslím zlyhanie bezpečnosti a štátu, keď k takýmto prehmatom dojde, ale na druhej strane máme teraz kauzu s pani sudkyňou Pamelou Záleskou, s pani novinárkou Nadevou, a to je presne toto predodsúdenie médiami niečoho, čo sa ešte ani nezačalo vyšetrovať. A myslím si, že toto vedie k veľkej nedôvere voči súdnictvu, vedie to k veľkej nedôvere voči tlači. A to sú piliere demokracie. S týmto jednoducho my ako demokratické konzervatívne zmyšľajúci ľudia nemôžeme súhlasiť. Za žiadne okolnosti. Čo je konzervatívny hodnot, tak už to je pripomínal jednu vec. Minulý týden bylo výročí vzniku Slovenského národního povstání. My jsme se zúčastnili s Tomášem Piety na Vítězném náměstí tady v Praze, což byla sice hezká akce, ale velmi komorní, protože to výročí prošlo absolutně bez pozornosti médií, bez pozornosti koaličních politiků, bez pozornosti vlastně i místních. Vlastně, protože bych čekal, že aspoň z Prahy 6 tam přijde starosta nebo někdo takový, takže bych po něm to užil. Dokonce i kolem jdoucích, tam se nezastavil nikdo, ani když nám tam hráli hymnu. No, tak ani neměli tolik úcty, aby vžili, jim nám se zastavili. No,
Takže jsem se chtěl zeptat, jestli toto ještě rezonuje nějakým způsobem na Slovensku, to výročí Slovenské národní povstání. My tomu říkáme s Tomášem Československé národní povstání, protože těch Čechoslováků tam hrálo roli poměrně dost. A to, že současný režim tady u nás se z toho snaží udělat nějakou komunistickou záležitost, tak to je samozřejmě zase přepisování dějin, protože v celém národním Slovensku je spočítané, že tam bylo asi 2000 komunistů jenom, což bylo 0,0%. Ale přesto všechno my to chápeme jako velmi důležitou záležitost našich dějin, kdy vlastně to bylo snad druhé největší povstání po Varšavě nebo po jugoslávských partizánských bojích. A zaslouží si to úctu, zaslouží si to vzpomínat. Tak proto mě tak jako vadí to mlčení a proto tam vlastně chodíme na ty piety, si to nepřipomenu. Tak můžem uvést konkrétní příklad. Z mojej rodiny sa zúčastnil môj starý otec, bol lekár na ušné nosné krčné, bol vtedy v Bystrici v posádke. A čiže on sa zúčastnil priamo, že tam teda bol. A môj svokor sa zúčastnil s Lecami z Piešťan, ktorí odišli z Piešťan do povstania. Bola vždycky taká tradícia v Piešťanoch, že za Balneologickým múzeum je taký malý pomníček pekný a keď boli tie nejaké také prvé vôbec pokusy o demonstrovanie teda síly v rámci tých armádnych zložiek, pretože samozrejme, jak ste povedali, sa to okamžite pripisovalo partizánom a komunistickej strane. Armáda väčšinou poriadala pochod od Balneologického múzea okolo tohoto pomníčka a potom išli ešte na cintorín Haluzickému, čo bol ich veliteľ. A vždycky s manželom teda tam ideme k tomu pomníčku a dali sme tam kvety, vždy tam bolo veľa kvetov. Včera sme tam konkrétne boli, bola tam kytica od mesta, no a my sme tam donesli kvety, takže áno, je to potláčané do zabudnutia, žiaľ, dala sa tomu nálepka na jednej strane do komunistického nejakého, neviem nazvať, nejakej akcie komunistickej. To, že povstala armáda, že tá armáda dokázala sa zabezpečiť, že sa finančne dokázala zabezpečiť, to je veľký výkon aj logistický, aj ľudský. A tým samozrejme, že trebárs aj môj starý otec je bol druhýkrát na východnej fronte, už nikto nemal chuť to zopakovať tretíkrát. A toto by som rada aj využila, že chcela by som k tomu povedať, že nechápem tú iniciatívu, že poďme teda bojovať na Ukrajinu, ešte tam pošlíme nejaké zbranie a ešte tam aj poďme, to ako keby už nestačilo. Nechcem spomínať historický Napoleon, jaký zožal úspech, takisto Tretia ríša, a Slováci z toho ešte vyviazli relatívne so zdravou kožou. Zbytočné obete, zbytočné vojny, považujem to na európskom kontinente, by sa to malo riešiť civilizovanie nejakými mierovými rokovaniami. Čiže toľko k tomu. Proto som považoval za rozkladný element, pretože říkám, že i špatný mír je lepší než válka, že zabíjení není řešení. A to říkám ako človek, ktorý válkou prošiel. Takže asi na rozdíl od těch progresivistických šílenců, kteří obchodují vlastně s cizí krví, protože oni mají slanaté řeči, ale krvácí někdo jiný, já se snažím razit teorii, že ano, pomůžme Ukrajině, ale pomůžme jim dosáhnout příměří, pomůžme jim, ať se začne jednat, protože je lepší být živý, jak mrtvý. Ano, rozhodně. A to, že tady je 100 000 mladých Ukrajinců, kteří se tady uklidili vlastně před branou povinností, tak to je další protipol k tomu, že tady najednou se oslavují naši lidi, kteří jdou bojovat do cizí války. Já si myslím, že jít bojovat do cizí války, zabíjet lidi, který neznám, který mi nic neudělali, ničit vesnice, který jsem v životě neviděl, to nemůže dělat normální člověk. Já považujem za hroznou dimenzi, som sa aj pýtala manžela, že konkrétne starý otec a svokor, akí boli starí, tak mali okolo tých 25-26 rokov. Obidvoja ženatí, obidvoja doma malé deti.
A to je to strašné, že nemuseli se vrátit. Mali velké štěstí, že se vrátili. No a pak tam ještě vypálili Němci 50 vesnic vlastně za podporu partizánů. A navázali na to banderovci. No. A co nedodělali Němci, tak to udělali banderovci. Můj táta blahé paměti tam honil po Karpatě. No a proto právě, co říkala paní Silvie, ta osobní masová zkušenost Slovenského národní povstání je i v současné době ty postoje slovenské veřejnosti ke konfliktu na Ukrajině, které jsou diametrálně odlišné od českých, ta podpora vyzbrojování a té války je daleko nižší, respektive nepodpora vyšší i na poloviční z těch posledních čísel než v České republice. Robert Fico taky tuhle kartu hodně hraje, že pokud on bude premiérem, tu pomoc okamžitě zastaví, bude vetovat podobně jako Orbán a ve vztahu tomu slovenskému národnímu povstání i těch jiných pětních aktů, co máme informace, nebo co určitě bude mít i Pavel, tak ta účast pravidelně na tom Banskobystrickou i lidí, i politiků je daleko vyšší, masovější než u nás na podobných pětních aktech. Letos právě Robert Fico i výrazně vzpomněl Gustava Husáka v pozitivním světle, který se k tomu přihlásil, bylo to i v našich médiích, takže tam bojoval. Přesně tak, se tak postavilo jako vysoce pozitivní postavu slovenských dějin, nejenom z tohoto důvodu, ale i z dalších jeho činů, takže tam je ten rozdíl výrazně vidět a je zaznívá od politika, politiků té první ligy. A doplnil bych to, a tím bych skončil, že i ten občas toho slovenského národního povstání se nevím, jak je to teď, ale do velké míry se projevovalo i ty střety, co byly tehdy, to znamená příznivců slovenského štátu, neříkám Hitlera, ale té slovenské samostatnosti a povstalců v úvozovkách se promítali i třeba v těch sporech, já nevím, SNS republika, kdy byly tlačeni ty politici tomu, aby se jasně přihlásili k slovenskému národní povstání, nikoli ke slovenskému štátu, jako někteří kotlebovci, byly to spory o pojmenování ulic Potisového, odkazu Tisa jako takového a podobně. Ne, tak já bych tak tomu snad ještě vyjádřil, protože on je to skutečně zajímavý, právě ten pohled na to slovenské národní povstání a vlastně zdůrazňování významu slovenského národního povstání, ať už teda ve slovenské veřejnosti, nebo i tady v rámci slovenských politických elit, že ono tady přece jenom to Slovensko prošlo jistou proměnou. Jste tady zmiňoval právě takové ty spory mezi příznivci slovenského štátu a slovenského národního povstání. Ono je pravda, že taková ta štěpící linie slovenský štát versus slovenské národní povstání v podstatě v té slovenské politice a slovenské společnosti byla dlouhodobě nějakým způsobem latentně přítomná a ono to bylo dost silně charakteristické, zejména po roce 1989, když se podíváte na slovenskou politiku a slovenskou společnost na počátku 90. let, tak je třeba tedy říci, že to byla zejména část, řekněme té národně konzervativní části slovenské politické scény, která měla tomu slovenskému národnímu povstání, řekněme, kritičtější, rezervovaný až odmítavý vztah a souviselo to s tím, že namísto slovenského národního povstání vyzdvihovali právě tedy tu éru slovenského štátu z let 1939 až 1945. Ono to souvisí s tím, že tedy část tedy té národně orientované části slovenské politické scény, která se utvářela po roce 1989, tvořily takové ty ludiácké a neoludiácké kruhy, rekrutující se zejména tedy ze řad slovenské emigrace, zejména ve Spojených státech amerických a v Kanadě. To se hodně projevilo právě v té slovenské politice po roce 1989, kdy to byla částečně slovenská národní strana, ale potom zejména některé menší národně orientované politické subjekty, které v podstatě stavěly víceméně na tom, že se hlásili ke slovenskému štátu. A tak trošku tady fungovalo to, že v podstatě ti národovečtí konzervativci jakoby měli tomu slovenskému národnímu povstání rezervovanější vztah a že to byly spíš takový ti liberálové a takové ty liberálnější a občanské politické kruhy, které naopak vyzdvihovaly význam slovenského národního povstání i v tom smyslu, že v podstatě nakonec přispělo k březnovému obnovení Československa. A ono tohle to v podstatě ještě v těch 90. letech to vidíme, když se podíváme třeba po roce 1993, když probíhala ve slovenském parlamentu diskuze o uzákonění slovenského národního povstání jako státního svátku, jednoho ze státních svátků Slovenské republiky, tak to prosazovali zejména
levicově orientovaní politici, zejména z tehdejší strany demokratické levice, kterou jste tady před chvílí zmínil, ale je třeba říci, že právě z takových těch národně konzervativních politických subjektů tam ty posty byly rezervované, a to se týká jednak Slovenské národní strany, ale ty rezervované posty byly i třeba v HZDS, byly v KDH, právě takový politici, jako třeba Jan Černogurský, Mikuláš Zurinda, i on byl ten, který jako poslanec Slovenské národní rady hlasoval svého času proti uzákonění Slovenského národního povstání jako státního svátku Slovenské republiky. Takže to Slovenské národní povstání do určité míry dlouho rozdělovalo tu slovenskou politickou scénu i tu slovenskou společnost, ale postupem času se tady v tomto směru ty názory dost silně posunuly, až v podstatě dneska vidíme takový ten obraz, vy jste tady zmínil tady ty včerejší události, protože včera byl ten státní svátek, kdy si Slovensko připomínalo tedy Slovenské národní povstání 29. srpen, a ono v podstatě dneska vidíme spíš to, že i v souvislosti s tím, že takové ty ludiácké a neludiácké politické a společenské kruhy postupně z mnoha důvodů v podstatě se dostaly na okraji té společnosti a politické scény, a ty názory, které vyzdvihují slovenský štát oproti slovenskému národnímu povstání, ve srovnání s počátkem 90. let jsou dneska spíše marginální, a dneska je charakteristické to, že v podstatě velká část tedy slovenské politické scény i slovenské společnosti se hlásí ke slovenskému národnímu povstání a vyzdvihuje význam slovenského národního povstání, a přitom je to právě ta národně orientovaná. Ty politici, kteří vlastně zdůrazňují tedy ty národní hodnoty, politiku obhajoby národních zájmů, tak právě to koresponduje právě s tím přihlašováním se ke slovenskému národnímu povstání, což vidíme právě u Smeru Roberta Fica, jako v současné době tedy jaksi v politické strany, která je tedy v popředí zájmu, a viděli jsme to právě tedy to, že jak včera, ale i v loňském roce to bylo podobné, že to byl Smer, který uspořádal tedy oslavy slovenského národního povstání za účasti tedy velkého množství lidí, a právě tedy jaksi takový ten narrativ, který tam byl vyzdvihován, je, že právě jaksi slovenské národní povstání je třeba vnímat tedy jako národní událost, jako událost, která nějakým způsobem je součástí tedy slovenských dějin a utváření slovenské národní identity. Tady je zajímavá paralela, takže tady u nás nám se už čtvrtý, pátý rok nedaří prosadit to, aby 15. březen byl vyhlášen významným dnem, což je den okupace vlastně protektorátu Wehrmachtem. A jsou to právě levicové koalice a levicové vlády, které nám to schází ze stolu. Vytrvalé. Což je docela jako paradox a protipol tomu Slovensku, protože samozřejmě u nás z pravicových stran už zůstala jedině SPD, protože všechny ostatní jsou natolik nalevo v jejich programech, že už se zdaleka za pravicové strany považovat nemohou. Ale ten přístup těm konzervativním hodnotám, protože pořád se bavíme o konzervativních hodnotách a úcta k dějinám a úcta k událostem dějin, které nějakým způsobem modelovali náš život a náš stát, jo, tak ten je strašně důležitý, a ta snaha je přepsat, přeinterpretovat. Já už čekám, když se dozvím z médií, že Prešov osvobodili Američani a že Wehrmacht vlastně nás tady chránil před bolševikem. Takže když nás sovětská armáda v květnu 45 osvobodila, tak že nás vlastně nepřijeli osvobodit, ale obsadit. A už takové prostě pokusy o takovou to hrubou, naprosto arrogantní, bezostyšnou demagogii prostě my tady vidíme. No, takže je nutné právě ty základní konzervativní hodnoty připomínat lidi, kteří zemřeli a padli za náš stát. Společný stát, protože můj táta byl důstojník československé armády a v životě ho nenapadlo rozlišovat, jako já jsem čekal, ty jsi Slovák. To bylo navíc to byl Morava. To bylo velice zajímavé, opravdu toto osobní vyloženě poselství našich předků, že jo, který nám předávají informace. A,
a nyní prostě to, co se dovídáme, že učí naše děti ve školách a to, co slyšíme od mládeže, jejich názory politické, tak to je prostě něco tak, abych tak řekl, utrženého od reality, utrženého od jakýchkoliv vědomostí o minulosti naší země, našeho státu, což by každý člověk jako se měl zajímat, odkud vlastně zešel a proč je tady to, co tady je. Tak já si myslím, že je obrovský úděl a úkol nás toho, co tam stále připomínat a snažit se to šířit, protože není pravda, že jsme nějací zbabělci, není pravda, že jsme nebojovali, není pravda, že za naší zemi, za to vytvoření, kolik lidí zemřelo ještě za Rakouska, než se vytvořilo vlastně samostatné Československo, kolik lidí padlo před druhou světovou válkou v různých válkách, ať už to bylo s Maďarskem, s Polskem, s Němcem v rámci jejich snahy o vytvoření jeho Německé republiky, anebo potom vyloženě ty sudetské bojůvky, které otočily na naše bezpečnostní síly, nemluvě o padlých během okupace, mučených, o padlých při amerických náletech, o padlých nebo spíš zabitých v roce 68. No to prostě tahle země je zbrocená krví našich předků a my prostě jsme povinní jako jim vzdávat čest a uctívat jejich památku, protože bez nich bychom tady nebyli. A nebyli by tady ani ti, kteří teď na jejich památky plivou. To je velice zajímavé, co nám tady pan poslanec Jiří Kouza řekl. A jestli na to chceš reagovat, ale viděla jsem, že pan doktor Zlínský si psal poznámky a jistě má nějaké dotazy. Já tady budu asi na ty dotazy. Začnu teda druhé kolo a jejich přehršel, takže střete pozornost. Já bych nejprve teda řekl něco o svém zážitku. Jsem byl na dovolené na severovýchodní Slovensku u Medzilaborců, jsem bydlel a nesl takový pro mě překvapivý zážitek, kdy jsem navštívil místní krčmu a letošního krčmy, že byly dvě, a dívám se na stěnu, co to tam visí. Tak Ludvík Svoboda, to jsem řekl, v pohodě, tak on tady přes tu Duklu, tady se pro, tak věřím tomu, že je to pro ně hrdina. Tak se podívám, nevěřil vlastním oči. Kdo to tam? Lenin, to tam visel Lenin. Říkám, aha, podívám se dál, on tam visel i Stalin. Takže to je zajímavé, že prostě tady rusínské národnosti, taková ta reminiscence na tu minulost takovým způsobem tam přežívá. Ale na druhou stranu byl jsem to překvapen, nicméně jsem se s nimi o tom nevedl nějakou polemiku, ale musím říct, že ty lidi nesmírně hodní, nesmírně vstřícní, já jsem se tam cítil jako doma. A určitě se tam rád vrátím, ale jenom vám říkám, že toto je takové jako zajímavá historická reminiscence. A teďka přijde na ty dotazy. Já bych ráda reagovala. No, ono to může být i recesia. Akože můj manžel byl důstojník a keď se rušili učebně a různé učebné pomocky, tak tiež jedna taká malá hlavička Lenina skončila u nás v bare, takže neviem, či sme určite s manželom sme nie vyznávači tohoto smeru politického, ale tá hlavička tam je ako... Ja teda asi... Škoda vyhodiť, nie? Asi tak kvôli. Tí ľudia to mohli vnímať, že... Je to dnes aj na ní. No dneska áno, je to taký zvláštny artefakt a ja si myslím, že to sa môže jednať aj o recesiu, lebo takisto v Čechách máte všelijaké predmety, takže tam by som nešla do nejakého politického presvedčenia. Ale už by sa to ten majiteľ bol odsúzen. Nicméně, ja som sa zeptal majitele penzionu a krčmy, aspoň na toho Ludvíka Svobodu, na toho Lenina a Stalina už som nechtěl jít do sporu. A on říkal, ano, my si ho nesmírně vážíme, protože nás osvobodil. My ho máme rádi tady všichni jako rusínská národnost. A to je jako dobrý, tak já to chápu, že vás osvobodil od prostě ty rady, a že si ho vážíte. Takže už jsem to nerozvíjel. Já jenom říkám tu svou zkušenost, kterou jsem tam viděl, protože byl jsem překvapen. Ano, já jsem viděla i Klementa Gottwalda, jako koberček, vy to tam mal někdo vyvesené, no tak
Ano, zažili jsme všetci a tu dobu, no. A možná bych to vše doplnil a trošku bych to i jako nedával do té recesistické podoby, ale trošku bych to pojal vážněji, protože je skutečností, že i v takovém širším kontextu nějakého toho fenoménu nostalgie po té minulosti komunistické, když tím vezmeme teda teď úplně v tom nejširším slova smyslu, protože samozřejmě ono, ta podoba té komunistické politiky, komunistické strany měla v průběhu historie různé podoby, což nakonec i ty osobnosti, když to je tady zmínil Ludvík Svoboda, Lenin, Stalin, ono je všechny, nemůžeme taky házet do jednoho pytle a každý je trochu jiný a takže bereme to v tom nejširším slova smyslu, ale je skutečností, že na tom severovýchodním Slovensku, protože já jsem tam taky dost pobýval a taky teda, jak si tam ty poměry docela znám, tak je skutečností a ono i ta různá data, i třeba pokud jde třeba o dosažené volební výsledky politických stran, to dokazují, že to severovýchodní Slovensko bylo charakteristické nadměrným postavením, že tam je silné výrazných volebních výsledků tam dosahovaly levicové politické strany a to nejenom takové, ty řekněme, ty hlavně proudové, mainstreamové, ale byla na slovenské politické scéně, součástí slovenské politické scéně byla byť velice okrajově komunistická strana Slovenska po roce 1989, kdy v podstatě, jak jste tady zmínil, tak vlastně na Slovensku proběhla tedy určitá transformace té bývalé komunistické strany Slovenska na nekomunistickou levicovou stranu, stranu demokratické levice, ale vedle toho se na slovenské politické scéně jako velice okrajová etablovala komunistická strana Slovenska jako taková představitelka té ortodoxnější formy. Jednou období musím byla i v Národní radě, 2002 až 2006 byla i v Národní radě, byla tady parlamentní stranou a pokud se podíváme na to rozvrstvení regionální té podpory, tak dlouhodobě v podstatě právě severovýchodní Slovensko byla taková bašta téhleté strany a i pokud jde o ty představitele té strany, tak většinou právě pocházeli z tohoto regionu, takže ono to právě, tohle můžeme právě uvést jako příklad toho, co je pro ten region charakteristický, čili ta nostalgie za tou minulostí a silná pozice levicových až komunistických stran, takže to je jenom na doplnění k tomu. Děkuji. Já jsem teda rozuměl, že takovou zajímavost, dobře to tady řekl pan Doležal, že u nás by to už bylo, jako prostě asi už by to šlo soudně. Tak, a teďka ty dotazy na tělo. Zajímalo by mě, jaký je rozdíl ideový mezi republikou a Slovenskou národnou stranou. Dal by mě zajímalo, jaký má vztah Smer a tím pádem i pan Fico k Evropské unii a k NATO, pokud se vyjadřuje v tom směru, že ani náboj Ukrajině na další válku. Dal by mě zajímalo, jaký má vztah kauza generála Lučanského, který zahynul nebo spáchal sebevraždu za velmi podivných okolností s válkou policajtů, která probíhá v současné době na Slovensku. Další dotaz. Jak se hraje s maďarskou kartou? Jak si stojí maďarské strany, maďarská menšina? Jaký vztah mají k Korbárovi, k Fidesu? A jestli jsou teda na straně progresivistických nebo konzervativních sil? A poslední dotaz, nebo poslední poznámka. Já to, co se děje na Slovensku, já jako vidím něco, co se může dít i u nás, kde neříkám, že si mi to líbí, to progresivné Slovensko, možná jako jsou to ideovými absolutní oponenti, ale oni jakousi dali kůži na trh. Jo, to se oni ukázali tím názvem, co jsou zač progresivné Slovensko. U nás je to tak, že některé ty strany se hrají, že nejsou progresivné, a přitom jsou progresivné. Takže tady z tohoto hlediska já to kvituju, že oni prostě dali do svého názvu, že hájí ty progresivistické ideje a pro mě je teda velkým překvapením, že natahují ty hlasy těch progresivistů tak ze všech stran, protože ty ostatní hlasy ostatní strany a hnutí klesají. Jaký důvod? Proč to progresivné Slovensko, kromě toho názvu, kde řekli, co jsou zač? Jestli je to ten lídr, který prostě je tak silný a přitahuje ty progresivistické voliče, z jakého důvodu progresivné Slovensko tak vyniklo na to poměrně rychle.
Začneme od začátku. Tak je to Já bych začala od konce. Progresivné Slovensko má k dispozícii veľký budget. Čo znamená vo voľbách, znamená, že môžete si zaobstarať ľudí, kúpiť si v podstate zamestnať ľudí, buďme kulantní, ktorí majú skúsenosti s voľbami, ktorí majú skúsenosti s marketingom volebným a tak ďalej. Každá strana vlastne začína kampaň tým, že si urobí prieskum vlastných voličov. Čím je ten prieskum dokonalejší, tým viete dokonalejšie ten program na nich napasovať. Je to jednoducho, robí to každá strana, nie je to nič ilegálneho. Samozrejme, že každý si chce mierne dvihnúť na tých okrajoch svojho spektra tých voličov. Musím povedať, že Progresívne Slovensko má jednoducho k dispozícii veľmi, veľmi veľký budžet. Dokonca, čo sa im vytýka, že ten budžet je neprehľadný. Čiže tam by som povedala, že ten úspech dosť pramení aj v tej profesionalite tých volebných kampaní. Nakoniec sme ale videli, že nie celkom to muselo ísť, pretože ako sa dostala do úradov pani prezidentka Čaputová, tak okamžite zlyhali kampaň. Tí najlepší ľudia pravdepodobne odišli s ňou, to môžem len dedukovať. A tá strana sa vlastne nedostala do parlamentu. To, že progresívny, no tak ja neviem, v politike si ľudia tak, alebo strany uzurpujú slova, nie, že máme Smer. No tak to už nemôžeme povedať, že Smer Bratislava, alebo že Smer Praha. Takisto máme Hlas. To už ako keby sme nemohli povedať, že niekto iný ten hlas nemá, nie, že Hlas ľudu, alebo Hlas, ja neviem, nejaký menšín, alebo tak ďalej, že už to spektrum si jednoducho zapožičiava isté pojmy, ktoré má už len akože pre seba rezervované. A toto sa podarilo aj Progresívnemu Slovensku, že progresívni sme tu iba my. No nie, progresívny je tam kde kto. Akože každá strana sa snaží o nejaký progres, o nejaký skok dopredu. Toto by bola moja odpoveď na toto. Já za to musím reagovat s dovolením. U nás takové jako progresivisté, to je spíš negativní konotace, aspoň pro nás. Jo? Progresivisté, to jsou naši hlavní oponenti. My nevedeme, že progres, ano, progres je pozitivní, ale prostě progresivisté z našeho pohledu jsou iracionální uvažující lidé, kteří nás vedou ke zkáze. Jo? Proto jsem řekl, že prostě oni dají jasně najevo, že jsou progresivisté. Mně šlo o to, ne, že samozřejmě pro některé lidi může konotace, že je to progres správným směrem, ale pro nás byť ne. Progresivní je velmi pozitivné něco. Progresivci je samozřejmě z mojho pohledu těž negativné. Takisto si můžeme povedat, že progresivní, když jsme přitom, strašně vyzdvihují morálku. Ale teraz vyzdvihují morálku, nebo vyzdvihují moralismus. Že tam sa môžeme s tými pojmami vyhrať, tiež je to uzurpovanie si určitých pojmov pre seba v akomkoľvek už zmysle. A v skutočnosti, ako myslím, že progresívny byť, vylepšovať sa, napredovať, áno, má ten message. Ja progres znalého človeka, pretože ten, ktorý zná tú pojmologii, tak ví, že to se hlásí se progresivní zmluvě, progresivním ideím. Ano, ale ten ismus, alebo jiná koncovka, teda v češtině alebo v slovenčině, to je velký rozdíl. A s týmito pojmami si myslím, že je aj naša úloha sa v rámci dialogu a konferencí, ktoré môžeme usporiadať, by sme sa mohli zaujímať. Ako tých pojmov je tam stále viac. No, tam zase je to základní rozdělení, že vlastně už politická scéna není rozdělená na pravici a levici, ale dělí se právě na progresivisty a konzervativce. A tam jako máte pravdu v tom, že bychom měli nějakým způsobem definovat, kdo je konzervativec a kdo jsou progresivisté, protože konzervativce máme jak pravicové, tak pravicové. Tak ale v rámci toho konzervativismu chceme robiť teda ten pokrok, ktorý sa dá zvrátiť. Nie, to bola jedna z takých tých klasických poučení. A nie, že a hurá a do nekonečna. Počít progresivistu sme konzervatívni extrémisté. To sa dá ťažko naplniť, ale prosím. Já bych teda ještě přece jenom doplnil tomu progresivnímu Slovensku, když jsem vlastně tady zmínil to jejich postavení v současné slovenské politické scéně. Ono vlastně
paradoxně možná ten volební neúspěch, který jste tady zmiňovala v těch posledních parlamentních volbách 2020, kdy se vlastně progresivní Slovensko nedostalo do parlamentu, tak byl tak trošku základem toho současného úspěchu. Protože je skutečností, že vlastně tím, že se progresivní Slovensko nedostalo po těch posledních parlamentních volbách 2020 do parlamentu, tak se nestalo ani součástí té vládní koalice, která se utvořila vlastně po těch parlamentních volbách 2020, která v podstatě tak trošku částečně taky se překrývala vlastně, když teda to vezmeme i z hlediska tady té štěpící linie progresivisti versus konzervativci, tak je třeba říci, že po roce 2020 se na Slovensku vlastně dostala k vládě v koalice, která z větší části byla složena právě z těch spíše progresivistických elementů, byť tam byly také samozřejmě i ty elementy konzervativní a trošku bych si zaspekuloval, pokud by se progresivní Slovensko po parlamentních volbách 2020 dostalo do Národní rady Slovenské republiky, s velkou pravděpodobností by se přidalo k té vládní koalici. Já si ještě doteďka pamatuju, jak Igor Matovič těsně po vyhlášení výsledků parlamentních voleb prohlásil: škoda, že se progresivní Slovensko do toho parlamentu nedostalo, byl by to náš potenciální koaliční partner. A to říkal Igor Matovič, který jinak se tedy dost silně deklaruje jako politik konzervativní. Takže ono je skutečností, že tohleto, že asi progresivní Slovensko zůstalo tak trošku mimo. No a po roce 2020 slovenská veřejnost měla tedy stále větší a hlubší zkušenosti tedy s vládnutím tedy té vládní koalice, které tedy v podstatě vlastně nakonec vyvrcholily tedy až těmi předčasnými volbami, že to vládnutí té vládní koalice té vlády, nejdříve Igora Matoviče, později Eduarda Hegera, bylo z větší části, řekněme si, neúspěšné. No ale progresivní Slovensko nebylo součástí této vládní koalice, jejíž tedy popularita stále více klesala, takže dneska v podstatě ona tak trošku těží z toho, že se jaksi v uvozovkách neušpinilo tím vládnutím, ať už té Matovičově, později Hegerově vládě, a ona oslovuje takové ty voliče, kteří částečně volili tedy ty strany, které tedy po roce 2020 utvořily tu vládní koalici, a zároveň to jsou takový ti voliči, kteří mají v sobě tedy hluboce zakodovaný takový ten psychologický blok, že nechtějí volit Roberta Fica. Jsou to takový ti dlouhodobí tedy odpůrci Roberta Fica. Takže tady je ten významný rezervoár voličů progresivního Slovenska, ale samozřejmě těch příčin, proč tedy ta strana teď tedy jaksi tak nabírá tedy na síle, je celá řada. Samostatnou kapitolou je prostě inkluzivní školství a vůbec tedy jaksi působení politických neziskovek, a protože ta voličská základna progresivního Slovenska, to jsou zejména mladí voliči, studenti, zejména ve velkých městech, v Bratislavě, a to právě koresponduje právě tedy s tím, jak je poměry paní v současném školství. Já bych jsem tam ráda poukázala na paralelu, vy jste hovoril o úspěchu. Ten úspěch ještě nenastal, ten může nastat 30. septembra. A pre mě je velmi zaujímavým ukazatelem, že pán Ivan Korčok ohlásil svoju kandidaturu na prezidenta. Či to nebude vlastně situace podobná tomu procesu, čo už tu raz bol, že pani Čaputová sa dostala na prezidentku a strana tým utrpela. Teraz je otázka, no tak on je Korčok silný kandidát, či tí ľudia sa nebudú skôr orientovať na tie prezidentské voľby, ako na voľby do Národnej rady teraz. Tam je samozřejmě, že vy jste krásně zmínila tu otázku, jestli teda ten úspěch, jestli nastane, protože samozřejmě je tady ještě jeden faktor, který je třeba zmínit, a to je to, že ty preference, volební preference, které jsou teď přisuzovány progresivnímu Slovensku, mohou být nadsazené. Je pravda, že získávám informace z různých zdrojů, že ty preference jsou nasazené a že ta reálná podpora progresivního to je hlavní favorit té bratislavské kavárny, médií, dění N, zahraničních sponsorů. A je to tak, je, a byla to takzvaná prezidentská strana, ty exponenti jsou i v té úřednické vládě a těží samozřejmě, jak jste oba řekli, i z toho, že myšlenkově je volí voliči té bývalé nebo dvakrát padlé vlády, ale která se ukázala tak, kromě jiných věcí, tak zoufale nekompetentní na úrovni finálové vlády, ještě možná horší, směšná, ty figury v té vládě prostě byly tragické, jo, napříč tím spektrem, mezi sebou, jak prostě
nejenom, že jak padly, ale jak i se chopali, jenom fungovali mezi sobě směšně infantilně, tak ty hlasy se přelévají sem a jenom k tomu dělení by doplnil, protože podle mého názoru, byť to dělení progresivisté konzervativci je strašně důležité, není minimálně na Slovensku určující. Tam je ten dvojí, Fico, antifico a suverenistické národní strany a ultra probruselské, protiruské, prozápadní, pronatovské. Na tom, pouze na tom je založena tato vláda, včetně jsme rodiny, která jinak patří do frakce Identita a demokracie. Absolutně nechápu, proč ideově, ale to je jiná otázka. A protože ta většina té vlády byla konzervativní, k tomu se vlásil jak Matovič, tak teďka mimo parlamentní, ale ultra prozápadní současné KDH, jejich podporovatelská média, jako je Postoj a podobně. Takže to dělení není pouze takové, nebo není hlavní. Teď to je volné. Ano, další otázky. Já to vyživím. Jaký den je rozdíl mezi republikou a Slovenskou národnou stranou? Tak v skutočnosti Slovenská národná strana je tradičnejšia strana. Bola založená hneď po 89. roku, bola v podstate vtedy myslená ako obnovenie týchto konzervatívnych síl, vtedy samozrejme sa konštituovalo KDH, konštituovali sa ľavicové strany. A Slovenská národná strana žiaľ nikdy nenaplnila to, čo by sa od nej očakávalo. Napriek tomu, že má teda dlhodobú tradíciu, boli tam rôzni predsedovia, bol tam Moritz, Slota a tak ďalej. Došlo tam k rôznym deleniam, môžem spomenúť len pani Belovú-Solová rozdelila tú stranu niekoľkokrát, vtedy pani Maliková. Ja si myslím, že Slovenská národná strana pramenila skôr z takého tradičného a ešte z tých reminiscencií, čo ste vtedy hovoril zo slovenského štátu. A ľudia, ktorí volili Slovenskú národnú stranu, aj v mojom okolí si pamätám, že boli ľudia, ktorí ich rodičia volili Slovenskú národnú stranu. Čiže tam tá základňa nejako bola. Ja si myslím, že postupom času to opadlo. Takisto pán Slota sa teda o to veľmi pričinil ako svojim chovaním. A Slovenská národná strana mňa veľmi sklamala vždy s tým, že dokázala niečo zapredať. Že tí ľudia, ktorí ju reálne viedli, dokázali v jednom momente zmeniť svoj postoj, svoj plán a čo mne vadilo, bolo to, že a priori odmietali spoluprácu so zahraničím. A tam vznikol taký šovinistický moment, že tak my sme tu Slováci, my si tu vystačíme a hlavne proti Maďarom. To bol tam nejaký taký hlavný ten kameň úrazu, si myslím, a Slota na tom aj veľmi bodoval, že teda nie Maďari a nie toto. Medzičasom sa situácia vyvinula tak, že treba s Maďari majú taký istý problém ako Slováci, že odchádzajú mladí ľudia. Úplne klasika. Odchádzajú do zahraničia, tí, čo zostávajú, sa venujú svojim problémom. Potom máte tú rozpínavosť, ktorá ide z Bratislavy, že do tradične maďarských teritórií sa nasťahovali Slováci, ktorí si tam zakúpili domy, postavili a tak ďalej. Tento priestor sa stále zväčšuje, čiže ja chápem aj tých Maďarov, že majú tam nejakú obavu o tú svoju kultúrnu identitu a tak ďalej. Tam samozrejme im prislúcha, teda náležitá podpora. A toto všetko, tento vývoj absolvovala Slovenská národná strana vlastne ešte než republika vôbec vznikla. Čiže republika je veľmi mladá strana, ktorá vlastne vznikla odtrhnutím od Mariana Kotlebu, o ktorom vieme, že teda mal tú koketériu so symbolmi, s uniformami, toto, čo ja považujem v politike za úplne zbytočný ukazateľ. A takisto je tam predseda Milan Uhrík. Milan Uhrík je nesmierne inteligentný, vzdelaný človek, ktorý je europoslanec, mám ten pocit, že veľmi dobre zastupuje Slovensko, zastupuje náš názor, čo sa týka v Európarlamente. Toto som ja napríklad od Slovenskej národnej strany nikdy nevidela, tento prístup. Čiže ja si myslím, že tá republika je jednoducho modernejšia, konštituovaná strana. Je to strana, v ktorej sú zastúpení mladší ľudia, ktorá ale napríklad sa absolútne neobáva do svojich radov odborníkov začleniť aj ľudí, ktorí sú v penzijnom veku, čo si veľmi vážim.
pretože niekto tam minule vyčítal, že máte tam penzistov, no tak a kedy mám mať tie skúsenosti, keď vidím zo školky. Čiže toto si myslím, že tá konštelácia je veľmi dobrá, ale treba si uvedomiť, že je to veľmi mladá strana, ktorá teraz vykročila vlastne v tejto konštelácii do prvých parlamentných volieb. Tie programy, tak jak sa dneska píšu, jak ste hovorili, že áno, každá tá strana zasahuje do konzervatívneho, do sociálneho spektra a tak ďalej, tam ide vždy len o to, že ako tie týmy odborníkov vypracujú tie programové body a ako to tá strana vie odprezentovať. Na papier je trpezlivý, ako ste spomenuli, aj Sme rodina, akože tiež ten program tam varíroval zprava doľava, napríklad išli absolútne do volieb s lavicovým bodom programu, čo sú nájomné byty. Čiže to je na druhej strane, áno, že budeme proti migrantom, potom sa hlasovalo za migrantov, ako aj dnes samé bola tá situácia veľmi nejasná, musím povedať. Čiže to len na dofarbenie toho prostredia. Já bych si teda ještě uživil tu maďarskou kartu, kdybyste je rozehrála. Velmi ráda. Maďarská karta, ako som povedala, mám taký pocit, že v realite majú Maďari také isté problémy, ako majú Slováci. Ekonomické problémy, inflácia, odchádzajú mladí ľudia. Jednoducho tie štáty, myslím, že Čechy sú takisto na to, Nemci si na to, Rakúšania si na to stiažujú, že jednoducho nedokážu podchytiť talentovaných mladých ľudí, aby odchádzali. No, na druhej strane, tak samozrejme vieme, že Maďarsko aj s tým temperamentom, aj s tými tradíciami, aj s tou históriou, takže je to také pekné, keď sa v tej nostalgii tak natchnete. A potom tie ich, ten ich, nechcem povedať nacionalizmus, ale patriotizmus, korení vlastne v ich šlachte. Čo máme rozdiel napríklad voči Čechám alebo Slovensku? My sme nikdy žiadnu šlachtu nemali, sú aj Česko, áno, ale menšiu, ale náš konzervativizmus pramení vlastne z tých stredných tried, z tej vzdelanosti z tých stredných tried. Čiže ja ako Slovenka sa nemôžem nikdy tak nafúknúť, že veľké Slovensko, ako to môže urobiť niekto, kto si je vedomý teda tej aristokracie a toho elitárneho prístupu. Aby som nehovorila len o Maďaroch, Angličania, tiež pekný príklad. Boliaci tiež nemajú k tomuto momentu ďaleko, keď si tak povedia, že ešte Polska neskynula, no tak tam myslím, že máme všetci veľké rezervy v patriotickom cítení a v patriotických prejavoch. Takže toľko k tej maďarskej karte. Nemyslím si, že je to aktuálne nejaká téma, ktorou žije spoločnosť. Áno, sú strany, zachytila som tiež, že tam mi Hiza, čo áno, áno, sú strany, ktoré sa v Maďarsku s týmto veľkom Maďarskom zaoberajú. Taká strana má hlas. Nedá sa tomu zabrať. Mají šanci sa dostať do Slovenskej národnej rady? Maďari? No napríklad, tiež by som rada vedela, ako vníma Budapešť situáciu, že na Slovensku sa tých pár Maďarov nevie zladiť do jednej strany. Ne, tak tady opravdu je. Jestli teda můžu pokračovat, no, tak dnešní poměry, pokud jde tedy o maďarskou kartu na Slovensku, pokud jde vůbec o slovensko-maďarské vztahy, dnešní situace je úplně jiná, než byla třeba v 90. letech, ale i později, když vezmeme třeba ty léta 2002, 2006 a tak dále. Protože je pravda, že maďarská karta byla prostě vůbec problém postavení maďarské menšiny, početné územně koncentrované na jižním Slovensku. To byl velký problém slovenské politiky 90. let. Prostě neustále spory, a které se týkaly tedy ať už historie, nebo i některých konkrétních praktických záležitostí, dvojazyčné nápisy, dvojazyčné označování názvů obcí a měst, otázka vyučování na školách maďarštině, menšinové školství, menšinová kultura, dalo by se o tom mluvit hodně dlouho. A je skutečností, že tady tyhle ty slovensko-maďarské problémy využívali jak tedy pro politici na slovenské straně, byli to zejména politici slovenské národní strany, jste tady zmínila Jána Slotu, ten byl zvlášť charakteristický, právě to byl takový specialista právě na tu maďarskou kartu. A na druhé straně byli významní politici na té maďarské, myslím, na té menšinové, byla tady významná maďarská menšinová politická reprezentace na Slovensku, která potom, vlastně ono potom v roce 1989 vzniklo několik těch maďarských
maďarsky zaměřených politických subjektů, které se potom sloučily a určitou v delší dobu tady fungovala jedna strana maďarské koalice, se jmenovala, která se ale později rozdělila na dva politické subjekty. Od strany maďarské koalice se odštěpilo takové umírněnější, liberálnější křídlo, které založilo stranu Mozhít, které bylo takovým, řekněme, prvním takovým náznakem jakéhosi jaksi přemostění těch rozporů a těch problémů ve stazích mezi Slovenskem a Maďarskem. No a potom vlastně už v podstatě to tak nějak víceméně ta maďarská karta ustupovala do pozadí a teď samozřejmě můžeme tady zmínit celou řadu záležitostí. Je třeba zdůraznit, že to byli premiéři Robert Fico a Viktor Orbán, kteří svého času v podstatě vyjádřili společnou vůli překonat všechny problémy ve stazích mezi Slovenskem a Maďarskem a budovat slovensko-maďarské vztahy na nových základech, odprostit se od těch problematických, ať už historických, nebo těch za problémů, které vyplývají tedy z tedy té existence maďarské menšiny na jižním Slovensku. No a dneska v podstatě ta maďarská karta téměř neexistuje. No a samozřejmě zmínit tady to, že vlastně ve volbách 2020 se poprvé maďarské strany nedostaly do Národní rady Slovenské republiky. Zmínil jsem tady to rozdělení strany maďarské koalice, odštěpení mostu Vít, ale no, ten fragmentační proces pokračoval dál a dneska vlastně těch maďarských stran je několik a ono je problém, že jsou jednak marginální, navíc oslovují omezený elektorát, navíc i z hlediska tedy nějakých demografických vývojů ten podíl Maďarů, vůbec to procentuální zastoupení Maďarů tedy v té slovenské populaci se stále snižuje. Takže ten další faktor je skutečností, že ty maďarské politické strany dneska nejsou reprezentovány žádnými výraznějšími osobnostmi, protože i lidé, kteří příliš nesledují slovenskou politickou scénu, tak možná jim něco říkají jména jako Béla Buga nebo Mikloš Duraj, což byli takový nejvýznamnější reprezentanti těch maďarských menšinových politických subjektů a takové osobnosti dneska ta maďarská politická reprezentace nemá. A samozřejmě další faktory jsou příčinou toho, že dneska maďarská karta dneska ve slovenské politice v podstatě nic neznamená. Není to v podstatě žádné téma výrazné. Tam je zajímavá ještě jedna věc, která by zajímala zase mě z historického pohledu. Samozřejmě válka v roce 19 s Maďarskem od Dolné Uhry, která byla poměrně náročná, hlavně teda pro Maďary. Potom v 39. vlastně po Mnichově, když Maďarsko obsadilo pod Karlovskou Rus, takže tam také museli zanechat nějaké dědictví pocitové, okupační. Potom samozřejmě, když přišli Sověti, tak Maďaři byli vytlačeni, pod Karpatskou Rusy nechali Rusové, s tím, že část Slovenska, teda to okupované Slovenska, Prešov a Košice, tak by přišli asi zpátky Slovensku. Jo, tak jestli jako tohle někdo si vzpomene, tak když tam vidí u Košic zaparkovaný pomník, nějaký tank nebo dělo nebo něco takového, jak jsem tam viděl, když jsem měl naposledy do Maďarska v rámci V4, tak jestli tam jsem toho vzpomenul, že řekne dobře, ale tak jako nebyt jich, tak tady byli Maďaři a tohle bylo maďarský. No. A nebyt Mnichova, tak to bylo Československo. A řada těch Rusínů, kteří jsou tady teď, kteří tady žijí, jo, tak v podstatě odešli právě proto, že když si to bylo Československo a rodiče je vyprávěli, jak to bylo za Řeku. U dědeče bají paměti tam sloužila kočetní. Tak jestli tohle nějakým způsobem se tam odrazí právě tady do toho? Myslím, že mě tam, že jo, ta historická paměť, tak je, že to není ako sme sa bavili o slovenskom národnom povstaní alebo o týchto veciach, to jednoducho tými odchádzajúcimi generáciami to upadá. Ako ste povedali, história sa prepisuje, deťom dneska dávajú úplne iný obraz. Ako ja som zažila, že tú éru pacifizmu, keď môj syn bol malý, že žiadne pištolky, žiadne toto, no dneska sa nemôžeme dostatočne dozbrojiť. Sú to jednoducho veľmi rýchle zmeny v spoločnosti, čomu my konzervatívni teda pristupujeme zdržanlivo.
a já si myslím, že bychom si mohli tento postoj ponechat, protože toto jsou len excesy, které poukazují na to, že ta společnost to nemá pevně v rukách. Tam důkazem svobody je troška na ty farmáře, farmářové ložnice a úkolem vlády je, aby tam zůstala vyset. Jen pár poznámek, jestli se vyjdu v rychlosti k tomuhle, to je zajímavé, co jste otevřeli Silvie a Jirku teďka na konci, protože, a Pavel, jestli také k tomu budeme něco doplnit, nebo už to i řekl, protože po druhé světové válce bylo přáním slovenské politické reprezentace, nejen komunistické i české, aby tak, jak proběhl odsun Němců, byl i odsun Maďarů. A Sověti i západní spojenci to vetovali. Udělali se místo toho dvě věci, takzvaná výměna obyvatelstva, část Maďarů šla do Maďarska a Češi žijící zde do Čech, a pak bylo takzvané rozestěhování. Spoustu Maďarů bylo přestěhováno do České republiky. Ale to, co se tam na konci Jirka, je trošku neutralizováno paradoxně tím, že k tomu odsunu jako takovému nedošlo. Na jedné strany určité pnutí problémy vyvolal, jiné neumožnil vyrůst. Při dělení federace byly Maďaři velmi profederální, byli odpůrci, tvrdý odpůrci rozdělení, protože nechtěli být menšinou v tom už menší Slovensku, tou hlavní, ale ve federaci se cítili lépe. To se projevilo i v projevech těch politických stran, jak jste ho popsal. Kromě Roberta Fica, který s Orbánem se velmi zasloužil o globální stavu, je snad jediná pozitivum, co vím, Igoru Matovičovi, který v tomhle byl taky velmi neutrální a rozumný, dokonce opřikl nějakou úřednického ministra, který měl protimaďarské výroky, protože vlastně v Polanu měl, teď už právě došlo té maďarské strany významného poslance Dimešiho, který může možná tu alianci ještě vytáhnout do Národné rady, ale spíše ne. Asi je jediný, který by to jediný mohl. Celý výraznou událostí bylo Bugárova strana Mozdí, která už byla spíše trošku maďarsko-slovenská, protože se snažila přemocit to ke Slováku. Měla tam slovenské kandidáty a proti všem očekáváním pomohl Ficovi vlastně vytvořit většinu v poslední vládě i ze Slovenskou národní stranou, kde se sešli, což je pak asi taky pohřbilo. Teď je vlastně ta sloučená aliance a Maďarské fórum a rozdělené strany a důležitý je tam postoj právě Orbána. To je ta aliance a takový ty národnější Maďaři, o kterých jste mluvil, to je v podstatě pár filiálka i Fidesu. A Fides hodně tlačí na to, aby tyto Maďaři, kdyby se náhodou do Národné rady dostali, uzavřeli koalici s Ficem. Ale oni vnitropoliticky stojí na straně těch jednak progresivistů nebo i těch prozápadních stran, to je, když to zjednodušíme, ne už současné, ale to je vlády předúřednické, Matovičovské, Sulíkovské a podobně. Takže i to bude zajímavé, proto i Orbán je nějak se nenasazuje osobně, ale spíš tak podpravově podporuje i Smer a přál by si samozřejmě premiéra Fica. Takže těch štěpení a vlivů je tam více. Dobře, tak já pokročím další své předchozí otázky, která mě nesmírně zajímá. Jak ovlivní teda ty volby, ta válka policajtů, to je pro nás hodně nepřehledná situace, jako pro nás tady v České republice, co se tam teda děje. Protože jsem poslouchal pana předsedu Fica a pana Kaliňáka, kteří teda byli velmi rozhořčení, jejich vystoupení teda bylo velmi přesvědčivé. Druhá strana samozřejmě říká, že nic takového nejde. Tak co to má znamenat, jestli to teda souvisí s tím případem toho pana generála Lučanského, nebo to spolu nesouvisí? Já si myslím, že rozhodně to souvisí. Neprehladné to je pre všetkých. Dokonce musím povedať, že neprehladné to je asi aj pre zúčastnených. A tu nás vznikla taká zvláštna situácia, z môjho pohľadu, ja som študovala právo, tak z môjho úhla pohľadu bolo už nepripustné začať zavádzať výpovede nejakých denunciantov, ľudí, ktorí jednoducho z toho profitujú, že treba znižiť sa ti trest, údaj toho a toho. Teraz začali sa udávať, že vieme všetci, ako to chodí v politike, ako to chodí v biznise, koľko je veľa peňazí, koľko je málo peňazí. Ja si nemyslím, že tam nejaké úplatky išli v týchto veľkostiach. Vieme, že keď úplatky idú, teraz nehovorím o Slovensku alebo o Čechách, ale o iných krajinách, ktoré vás Monika, nehneme sa Taliansko, keď si zoberieme. Úplatky sa dávajú v akciách, úplatky sa dávajú kade, ako dneska nejaký kufor, sáčik, krabica peňazí. To je relik z literatúry 50. rokov. Nie, u nás je to nedávno. No, tak
Čes vidím kam, ale... Je to asi 7 let nebo 8 let. Ale v skutočnosti, pri tomto bankovom systému si zoberte, že čo s tými peniazmi chcete urobiť, to si môžete zase len doma pichnúť pod madrac a nič moc. Čiže ja si nemyslím, že tam o nejaké takéto kauzy, reálne teda môj odhad ísť mohlo. To, že sa ľudia začali z pomstichtivosti udávať, to je jedna tragédia. Je to eticky absolútne neúnosné. To, že sa to využíva pre politiku, to je už na zvracanie. A z toho potom samozrejme vznikajú veci, že predpokladám, že tá kauza sa vyšetrí generála Lučanského. No to, že to bude veľmi nepríjemné pre mnohých politikov, ktorí sú za to zodpovední, tak to, myslím, vieme odhadnúť aj takto od stola. Určite to vplyv na politiku má. Neviem, či až taký, že by to ovplyvňovalo teraz nejaké tie preskupenia hlasov vo väčšej miere. Skôr si myslím, že aby som tú myšlienku tam dokončila, že momentálne je dvihnutie úrokových sadzieb na, na hypotéky je ďaleko väčší problém. Myslím si, že toto je aj prínosom hlasov pre Roberta Fica, ktorý dáva teda náznámosť, že on to teda nejako vyrieši. Či už to vyrieši, alebo nie, je sekundárne, ale ten volič má sprostredkovanú, jak si povedali, túto šeptavnú, to je krásny výraz. A myslím si, že toto bude mať ešte do hru. Já teda se pokusím, a protože je to nesmírně složitá tématika, o které by se dalo hovořit hodně dlouho, a navíc to teda sleduju dost podrobně a mám i teda informace i z docela dobrých zdrojů, takže můžu stavět některé svoje tvrzení, ale pokusím se aspoň nadhodit několik takových jaksi myšlenek. Je skutečností, že ta vládní koalice, která nastoupila po parlamentních volbách 2020, tak z velké části v podstatě se dostala k moci a ten její volební úspěch byl dán protikorupční rétorikou. Prostě rétorika boje proti korupci, to je takové jedno dlouhodobé jaksi téma, které prostě některé politické subjekty nějakým způsobem vyzdvihují, že boj s korupcí. No a je skutečností, že to bylo zejména tedy Olano, Igora Matoviče, které vlastně nakonec i to je vítězství tohoto politického uskupení v těch parlamentních volbách 2020. Z větší části ten zdroj tedy toho vítězství byl právě v té protikorupční retorice. A je třeba zdůraznit, že Igor Matovič jako takový ten trič politik, který se stylizoval jako bojovníka proti korupci, tak ale, a není v tomhle tom jaksi ojedinělý, ale vždycky tu korupci vnímal selektivně. Vždycky to vnímal tak, že tu korupci spojoval s jednou politickou stranou, konkrétně tedy se Smerem Roberta Fica, a už třeba jaksi se nějak nevyjadřoval a vůbec tedy nějak nehodnotil korupci třeba za těch vládních pláště Zurindy, tam je to ta známá kauza Gorila, nechci teď rozvádět, bylo by to na dlouhé povídání, ale jenom abych tady nějakým způsobem tady jaksi zmínil to podhoubí vlastně, z kterých potom vznikly ty věci, které dneska vlastně sledujeme v přímém přenosu. Tak to bylo v podstatě vlastně ta politika Igora Matoviče, který v podstatě tady nějakým způsobem vykresloval tedy Smer jako organizaci, jako stranu, která tedy unesla stát a z korupce a kšefty a tohleto všechno. A samozřejmě Igoru Matovičovi nesmírně nahrávala to skutečnost, že Smer byl tedy v podstatě dlouhá léta u moci, 12 let byl vládní stranou, dokonce tedy jednovolební období 2012-2016 vlastně byl Smer, měl jednobarevnou většinovou vládu, takže samozřejmě, že se na Smer si nalepila řada lidí, kteří tam byli tak jako do každé úspěšné politické strany vstupují lidé s různými i nepříliš čestnými pohnutkami, tak i v případě Smeru nemůžeme tedy jaksi říci, že by vše, co tedy jaksi se dělo, tedy jaksi
u reprezentantů Smeru, že by tam všechno bylo, jak se říká, s ústavním pořádkem, ale po těch volbách 2020, namísto toho, aby skutečně, když teda Igor Matovič neustále mluvil o korupčních kauzách a kolik teda ty Ficovi vlády ukradly a rozkradly, kdyby se to začalo vyšetřovat, tak on to začal vyšetřovat, ale takovým jaksi způsobem šel na to v lidově řečeno s krvavými oči. V podstatě víc než obtivé vyšetřování, to byla snaha o politickou pomstu. No a o toho kole, to je ten zásadní narrativ, v podstatě Igor Matovič to pojal v podstatě skutečně jako to, že chtěl kriminalizovat tedy stranu Smer Roberta Fica a pomstit se tedy jaksi straně Smer, kterou tedy porazil v těch parlamentních volbách 2020 a využil tedy toho nástupu tedy do té vlády a vlastně roztočil v podstatě takovou tu spirálu vlastně těch procesů, které skutečně jaksi nebyly v souladu tedy jaksi se standardními principy vyšetřování a teď bych... Já bych měl jeden dotaz tady k tomu, protože vývoj na Slovensku není, abych to řekl, osamocený. Víme, že změny, které postihly náš stát, ať už společný nebo oddělený, vždycky vycházely z geopolitických změn, nebo z evropských změn. A do jaké míry teď si myslíte, když tady pana Jinčicu máme, do jaké míry si myslíte, že to, co se děje na Slovensku, může být odrazem toho, co se děje v Polsku, co se děje v Německu, případně i v Rakousku, tam taky jako už klidné vody dávno čeří různé skandály. S tou korupcí jsem si vzpomněl, jak dneska hlásili v rádiu nebo včera, jak prezident Zelenský prohlásil, že na Ukrajině korupce bude na úrovni vlastizrady, což si myslím, že není špatný nápad, akorát nechápu, jak na to přišel až teď. Jo? Čínský model. Že na to nepřišel už někdy v roce 2000 třeba. A do jaké míry právě si jako vy vnímáte ten vývoj toho Slovenska jako v podstatě ten konflikt mezi progresivisty a konzervativci, který se teď odehrává v Evropě, kde progresivisti ztrácí a jako chcípající bestie okolo sebe začínají mlátit. My to vnímáme tady jako SPD tím, jakým způsobem se snaží teď média, mainstreamová média najít cokoliv na kohokoliv, aby prostě nějakým způsobem naší pozici tady zpochybnili. Protože vidí, že vládě věří u nás 2% jenom a samozřejmě SPD je jedinou stranou, která má pevný program, ze kterého celého vzniku v roce 15 neuhnula. Takže do jaké míry si myslíte, že to, co se děje na Slovensku právě, je odrazem toho celkového vývoje v Evropě, protože já tomu rozumím tak, že Evropa začíná chápat, že progresivistická cesta nikam nevede, ale současně začíná přerušovat zavedené penězovody, kudy má tečou neskutečné zisky, neskutečné provize a ohrožují mnoho lidí, protože jenom v Čechách je asi 100 000 neziskové. A v případě, že oni vědí dobře, že v případě, že zvítězí konzervativci, tak že prostě jejich snadný a spokojený život skončil. Jo, takže do jaké míry si myslíte, že tohle může být odrazem toho zoufalství těch progresivistů nad tím, že v podstatě a dělají, co dělají, jakože toho moc nedělají, tak prostě ztrácí a začínají prohrávat. Samozřejmě je to určitě je třeba vnímat ty události na Slovensku v tom širším kontextu, že v podstatě ono vůbec obecně se dá říct, že to, co se děje na Slovensku, tak má jednak ten rozměr takový ten univerzální, že ty jevy, které tam vidíme, tak podobné jevy v podstatě vidíme i v těch dalších evropských zemích, čili je to v podstatě podobná štěpící linie a podobné procesy, ale potom samozřejmě jsou tam některé ty specificky slovenské záležitosti, specificky slovenské faktory. Takže je třeba to vnímat v těchto dvou rovinách. Obecně platí, že taková ta snaha o kriminalizaci jiných politických názorů, alternativních politických názorů, které nějakým způsobem vybočují tedy z toho politického a mediálního, že to vidíme v různé
míře tedy i v České republice, v dalších zemích. Na tom Slovensku tam to skutečně jaksi došlo dále a to, že to došlo dále, tak to samozřejmě už zase tedy jaksi vychází z těch specificky slovenských charakteristických rysů, protože tady, vy jste tady zmínil tedy vlastně tu úroveň politické reprezentace té, tedy už dneska tedy bývalé vládní koalice, která se ujala tedy politické moci po volbách 2020, ta nejprve Matovičová, později Heiderová vláda, že jí reprezentovaly skutečně takové jaksi bizární figurky a vůbec o samotném Igoru Matovičovi se běžně jaksi mluví tak, že to je prostě blázen, že to je magor, že to je člověk, který není úplně možná duševně zdráv. No a tomu potom odpovídají i ty metody, že to je v podstatě taková ta, on vždycky vlastně, ten Igor Matovič, ten vždycky vlastně v podstatě, jak si ta pro něj byla charakteristická taková ta politika těch okázalých gest, takových těch prostě demonstrativních prostě jaksi akcí. A ono to potom se to odráží i právě třeba při těch kauzách a při tom vyšetřování těch kauz, protože ono, když tedy po volbách 2020 ta Matovičova vládní koalice ovládla vlastně ty orgány činné trestní řízení, ovládla policii, ovládla prokuraturu, ovládla část justice, tak v podstatě tam si dosadila lidi, kteří v podstatě jsou tak nějak jaksi mentalitou nátoru podobní tomu Igoru Matovičovi, že různé tedy ty kauzy, ta kriminalizace politických odpůrců, v podstatě, že to nese takové rysy demonstrace síly, okázalosti, to, že prostě vám naběhnou kukláči, policajti, prostě ozbrojení ráno ve 4 hodiny, aby prostě zatkli někoho jenom proto, že tamhle jaksi údajně měl nějaký kajícník, ano, ten fenomén těch kajícníků, to je vůbec... To je a všechno je to standardní prokuratura vrací. Ale rada by som ešte podotkla, každý znalý práva vie, že keď si predvolá šéfa tajnej služby, ktorý je viazaný mlčanlivosťou, no ten príde, povie dobrý deň, áno, som to ja, dovidenia, majte sa fajn. Čo to malo za zmysel? Že to je čisté zastrašovanie. No dva trestne stíhaní šéfové civilní kontrarozvědky, mimochodem nominanti koaliční, s nimi jsme rodina, to je taky světový unikát. Nie kontrarozvědky, zpravodajské služby. No, říkám civilní. No, slovenská informační služba. No nikoli, rozvědky, vnitřní zpravodajské služby. Já bych se pokusil ještě vynést jednu kartu. Takovou žehavu, a to je romská karta. Protože přece jenom víme, že romská populace je na Slovensku hodně zastoupena. Takže bych se chtěl zeptat, jak se s touto kartou hraje a koho teda romská populace bude volit a jak ji oslovují jednotlivé strany v předvolebním boji. No tak to já bych som povedala, že tam treba vidět to vždy v kontextu té doby, že ty vývojové štádia této romské komunity. Romská komunita po 89. roku ucelenie volili maďarské strany. Netrúfam si povedať, z jakého dôvodu nejako boli motivovaní, že volili maďarské strany. Potom objavili svoju vlastnú rómskú identitu, čo je fajn. A teraz začali tie rozpory, mám taký pocit, medzi jednotlivými tými lajdami, medzi jednotlivými komunitami. Tam treba povedať, že rómska komunita není sú len ľudia, ktorých teda ukazujú v televízii, že žijú v búdách, ako sú to remeselníci, sú to stredoškolsky vzdelaní ľudia, tie ženy pracujú ako sestry, zdravotné sestry a tak ďalej. Akože tam skutočne treba povedať, že takisto Rómovia pokrývajú celé to spektrum a dovolila by som si dokonca aj tvrdiť, že percentuálne, presne tak ako Slováci, že sú jednoduchí ľudia, vzdelania tých najvzdelanejších je samozrejme najmenej. Že samozrejme, že sú zástupcovia týchto rómskych spolkov alebo iniciatív, dokonca politických strán s vysokoškolským vzdelaním, sú lekári. Takže tam by som ja nešla do nejakého takéhoto marginalizovania. Samozrejme, keď sa nejaká komunita rozhodne žiť na okraji spoločnosti, je v tom ťažko môžete zabrániť. Napriek tomu, z Európskej únie sa vyčerpalo neuveriteľné množstvo peňazí, teraz by som si musela vymýšľať,
preto nehovorím číslo, ale za tie čísla tam už skutočne mohli byť postavené ulice, infraštruktúra a tak ďalej. Tiež vidíme, že niektoré mesta sa snažia, stávajú, dávajú im možnosti, odniekiaľ oni fluktujú, chodia napríklad tie výlety do Anglie, že to je dosť také známe, že rómske deti hovoria mnohé lepšie anglicky ako slovensky. Tiež môžeme vítať tento úkaz. To, že potom sa robia podvody s tými sociálnymi dávkami a tak ďalej, to tiež je známe. Tiež je napríklad štátu známe, ako toto, tomuto zabrániť, tomuto javu. Myslím si, že tam v rámci exekutívy sa spolupracuje s britskou políciou a tak ďalej. Tiež je to komunita, ktorá si dokáže vždy vymyslieť novú systematiku. Nemyslím si, že si to vymýšľajú Rómovia. Myslím, že to vymýšľajú kvalifikovaní právnici, ktorí potom na realizáciu tých Rómov použijú. Je to aj zaujímavé, že koho a z akého dôvodu Rómovia preferujú. Myslím, že Igor Matovič bol jeden z tých fenomenov, ktorý dokázal žonglovať s tými rómskymi hlasmi. Na druhej strane nie som si istá, ako tieto hlasy takto organizované, nazvime to veľmi kulantne, sú aj reálne potom výsledkom vo voľbách. Tam by bolo zaujímavé, lebo každý rok sa dá pozrieť v tých štatistikách, že kto koho čo koľko volilo. No a tam vám to vyskočí, že v podstate sa to dá odhadnúť, že áno, tu nám bola ucelená komunita, volili jednotne kandidáta, o ktorom boli presvedčení. No, takže ja si myslím, že aj toto rómske, že áno, je to komunita, ktorú treba podporovať, majú svoje vlastné predstavy o živote, majú svoje vlastné zvyky, je kodifikovaný jazyk. Áno, rozhodne, kto chce, mal by byť teda nejako podporovaný v tomto, ale treba vidieť, že máme tu aj nejaké majoritné obyvateľstvo, ktoré má takisto problémy. Není to, že každý Slovák by mal na ružiach usplané, takisto o Čechoch môžeme hovoriť. A ja si myslím, že v prvej rade... Ešte aj matáši vládu. ešte sme neskončili. že skutočne si myslím si, že štát by sa mal v prvej rade starať o to, aby podporil hospodárstvo, aby tí ľudia sa dostali nejako k práci a k peniazom a až potom riešiť tieto agendy, ktoré nám napríklad vnúcujú z Európskej únie. To je zase konzervatívny filozofie. No, však ja sa tam dobre cítim. Čiže ja by som len rada povedala, že takisto z Európskej únie nám chodia direktívy, že robte to takto. Nie vždy je to dobrý nápad, nie vždy je na to vhodná doba. Tie obce majú iné problémy napríklad. Máme chronicky, že typické Slovensko, že máte obec, keď idete, že kampaň, tak jedna obec má vodovod, jedna má kanál, jedna má čističku. Tá, čo má čističku, nemá vodovod a tak ďalej. Tlačili sa strašne cyklotrasy. Teraz obec nechcela ani robiť tú cyklotrasu, ale chcela si dokončiť kanalizáciu. A takisto toto sa nedoťahovalo dokonca a tam je zase tá menšina, aj tá rómska, že no tak potom tiež boli na okraji týchto nedoriešených problémov. Ne, tak já v zásadě souhlasím a ono samozřejmě ta romská menšina možná jste třeba i na to nenarazil, tak je pravda, že při každých volbách se vždycky nějakým způsobem objevovaly různé spíš spekulace, do jaké míry je manipulováno s hlasy jaksi voličů z těch romských osad. Tohle je jedna taková záležitost, která vždycky při každých volbách se nějakým způsobem projevovala, ale je třeba říci, že ty spekulace, do jaké míry byly, ať už tedy byly nějakým způsobem ovlivněni ti romští voliči a přesvědčení o nějakých výhodách, anebo do jaké míry bylo manipulováno zase, že se to při každých volbách objevuje, ale je třeba říci, že nikdy se nic nepotvrdilo a respektive se to ani nějak neřešilo, takže teďko se nechci pouštět do žádných jaksi spekulací, ale z tohoto hlediska, když bych to ještě doplnil, tak budou zajímavé tyto volby, protože tyto volby z hlediska právě té romské komunity budou zajímavé tím, že už několikrát zde zmíněný Igor Matovič
těchto volbách, do těchto voleb, jako politik, který v podstatě tedy má za sebou tedy tu neúspěšnou v éru vládnutí v těch uplynulých třech letech a v podstatě dá se říci, že totálně vyhořel, ale je tu jedno téma, které v podstatě drží v těchto volbách a které v podstatě je takovým ústředním dominantním bodem jeho volební kampaně, a to je odměna 500 euro za účast ve volbách. Že by každý volič, který tedy přijde k volbám, tak by měl tedy jaksi dostat odměnu ve výši 500 euro. A je pravda, že to, že tedy je, když se podíváme i na ty, jaksi na ty spanilé jízdy a kampaně Igora Matoviče v současné době, tak jaksi není náhoda, že jsou hodně orientovány právě na ty regiony, ve kterých žije právě ta romská komunita, protože tohle to je v podstatě takový hodně populistický návrh, takový, který opravdu sází na ty nejnižší půdy, ale který v takovéto specifické komunitě může tedy jaksi najít tedy jaksi odezvu a může to být právě i zdroj té podpory Igora Matoviče. Ono v podstatě už i charakteristické tím, že právě ta romská komunita z větší části volila Matovičovo Olano, a tohle může tady znovu zafungovat v těchto volbách, byť už tady ne v takové míře jako v těch volbách minulých. Může, a já jen doplním jednou větou, protože, a to platí i v České republice, manipulace s hlasy, nákupy hlasů v romské komunitě je prokázaná skutečnost, opakované volby u nás a podobně, ale na druhé straně, a to platí, volební účast Romů je mizivá, marginální, v jednotkách procent. A tu důvodu, že ohromná procenta lidí nemají platné doklady, vůbec ty volby nevnímají, neregistrují, nevíde volební místnost. Takže jedině, kde může mobilizovat, pokud chce, tak tu účast zvýšit, alespoň o trochu. A to k tomu směřujete návrh, aby odměnit. Hlavně v komunálních volbách, v našem případě. Ano, ano. Protože ty radnice potom rozhodují o územním plánu, rozhodují o povolení k dolování, rozhodují o přístupech prostě ke zdrojům. Přesně tak, tam rozhodují, může v celostátním měřítku. Tam samozřejmě jako pozice těch, kteří uplácí ty voliče, tak samozřejmě je to investice, která si je může mnohonásobně vrátit. Já se chtěl jenom zeptat těch 500 euro, jako pan Matuš bude platit ze své, jestli to bude chtěl u zákoní, ta slíbí, že pokud bude mít tu moc, tak ten prostě zákon bude přijat. On to chtěl uzákonit, ale... A to, i ty jeho koaliční partneři toho odmění, to prostě je jako populistický nesmysl. Ano, to. To je slibem nezarmoučí, poslední dotaz. Pan Fico a vztah k NATO a k Evropské unii. To jako je pro mě něco podobného, asi jak pan Babiš, který tady často ve sněmovně hýmá proti, hlavně proti Evropské unii, proti NATO až tak moc ne. A pak ta realpolitika je velmi smířlivá a spíš jako, že souhlasná s Evropskou unii a s NATO. Tak jak pan Fico chce bruslit, když ani jede náboj na Ukrajinu a přitom chce, pokud má správné informace, podporovat to, že Slovensko bude součástí Evropské unie a bude součástí NATO. A jak je to teda s obrannou smlouvou, protože jsem se dočetl někde, že chtějí to nějakým způsobem otevřít znovu tu obrannou smlouvu, protože zjistili, že je pro Slovensko nevýhodná. Tak jak to je? No. Ale nevýhodná úplně pro každého, ne? Pro mě Ameriky. Já si myslím, že tam v prvé rade treba vnímať, že ide o dve rôzne organizácie, že Európska únia je samozrejme naša európska organizácia, ktorá pôvodne bola zameraná na hospodársku stabilitu, na vytvorenie mieru. Máme tie zmluvy o uhli a oceli. Ja si myslím, že Európska únia ako taká obchodovanie bez hraníc, vôbec tá, to zladenie tých zákonov a tak. To si myslím, že ten projekt nie je zlý. Ten problém tam začal, ja si myslím, že ten projekt začal tými nápadmi o spoločnej zahraničnej politike a tak ďalej, čiže niekde Maastricht. Kde už príde do hry euro ako spoločná mena, myslím, že mnohí s tým začínali mať problém, ako myslím časovo v minulosti. A ja mám taký pocit, že Smer
ako taký je zakotvený v rámci frakcie Európskeho parlamentu v socialisticko-liberálnej frakcii. Čiže myslím, že tento korzet ho drží v určitej pozícii, z ktorej ani on nemôže von, keby chcel. Čiže pokiaľ sa to týka čerpania peňazí, súladu, implementácie zákonov a tak ďalej, spolupráce, myslím si, že tam je on držaný práve touto, by som povedala, železnou rukou, ktorá ho z tohoto nepustí. Úplne kvalitatívne iná organizácia je NATO, čo je vlastne Severoatlantická aliancia, kde ten prím hrajú Američania, či si to chceme povedať alebo nie. A teraz, aj keď si zoberieme, že kde sú americké záujmy v Európe, no americké záujmy sú v Pacifiku, sú v Atlantiku, týka sa to ich flotil, týka sa to ich... Že vôbec si zoberte, že problémy ako napríklad Indonézia, alebo Tajvan, alebo toto, to sú veci, ktorými sa my pre istotu tu na Európane ani nezaoberáme. A našťastie ako Slováci, Češi, Rakúšania, Švajčeri nemáme ani more, takže úplne fajn. Ale máme dluhy. No to, to máme, ale tam by som povedala, že tie dve rozpoloženia tej zahraničnej politiky vnímam ja veľmi odlišne. Že v Európskej únii samozrejme ide nám o nejaké hospodárske prežitie a tak ďalej, kde si myslím, že pán Fico by bol ochotný ísť proti, vyjadriť sa proti sankciám a tak ďalej, aby sme mali ako Európania, môžem hovoriť teraz za všetkých, lebo všetci sme na tie plynovody napojení, aby sme sa opätovne dostali k tým energiám za nejakú cenu, aby sme boli konkurencieschopní. Lebo keď idete či už po Slovensku, Čechy, Morava, v Rakúsku do tých dolín, no čo sme bez elektriky? No chalúbka a máte motiku v ruke. Čiže máte zimu, hlad, choroby, nevzdelanosť a tak ďalej. Čiže ja si myslím, že naša kultúra, naša existencia posledných 100 rokov bola vybudovaná na tom spracovávaní a spaľovaní tých fosílnych palív. A teraz jedného dňa na druhý nejakými politickým rozhodnutím začať vymýšľať sankcie, ktorých absolútne si nemyslím, že sú správne, premyslené a že budú mať dobré následky. No, ale majú drtivé následky na nás. A majú drtivé následky na nás. Čiže tu navnímam, že áno, pán Fico, pokiaľ sa vyjadrí o nejaké znovu uzavrenie zmluv s Ruskou federáciou, o nejakých priateľných cenách, bude sa to takisto týkať UNFO Rakúšanov, bude sa to týkať Nemcov, že nemecký priemysel kolabuje, to si nemusíme hovoriť. Naša partnerská strana si v tom lipuje, môžem použiť to české slovo, nie? Že tí majú vietor v plachtách už sami o sebe. Tá mocenská pozícia Ameriky voči Slovensku alebo voči Čechám, že nám treba za touto obrannou zmluvou diktujú, aké my máme mať vyzbrojenie, že máme dať 2% z hrubého domáceho produktu na zbrojenie, to je pre Slovensko strašne veľa. A teraz čo máme? My už nemáme ani armádu, máme tam pár vojakov. To posledné letectvo, čo tam ako tak malo tradíciu, tie MiG-29, že to vôbec lietalo a boli k tomu mechanici a pozemný personál, to sa zrušilo. Teraz majú prísť nejaké F-16, čiže to máte úplne nové generácie ľudí, ktorých treba vychovať. Ako dovolím si k tomu teda zaujať stanovisko aj z tohoto uhla pohľadu, pretože som vyrastla v Piešťanoch, máme tam letisko, veľa príbuzných bolo od môjho starého otca vlastne všetci nejako involvovaní v armáde v týchto rozhodnutiach. Čiže ono je odmietanie takéhoto násilného postoja, takéhoto diktovania nám výzbroje, ktorú my nemôžeme upotrebiť. Čiže zoberme si, hovorili sme o geopolitike. No aký máme na Slovensku teda? No hornaty. A s čím tam ako budú chodiť s bicyklami? Čiže pamätá niekto na toto, že tu musia byť nejaké presuny? Že Slovensko ako také bolo v rámci Varšavskej zmluvy vždy skôr ako tylové, neboli tam tie letecké školy a tak ďalej. Čechy boli tá frontová línia. Teraz to máme naopak. A to neznamená, že otočíme značky a že to bude fungovať. Jako, myslím si, že tá eficientnosť toho vojenského vyzbrojenia má iné parametre ako toho civilného alebo obchodného.
Tento bychom to. Já musím reagovat, protože se přiznám, že jsem členem výboru pro evropské záležitosti v Poslanecké sněmovny České republiky a z toho, co sledují, tak nabývá dojmu, že prosazování jako bezbřehé vojenské pomoci Ukrajině, to je hlavní politika Evropské unie. Jo, takže vy jste tady říkala, že to nebyla špatná myšlenka, ale to už bohužel se změnilo. To se změnilo. To už neplatí. To se změnilo. Já mám prostě takový názor, že tak jak někteří komunisté reformní si mysleli, že můžou reformovat komunistickou stranu, tak to nedopadlo nejlépe, to se nepodařilo. A to je něco podobného. My si myslíme, a to asi pan poslanec Kobza bude souhlasit, že jako reformovat Evropskou unii tak, jak je strukturována, navržená, tak, jak funguje, nemožné. My věříme tomu, že jediná šance je, že se rozpadne a vytvoří se úplně nová struktura nějaká evropská, ale úplně jinak, než funguje Evropská unie. Protože jednoznačně vede to, co se děje centralizaci. Centralizaci a to se odezírání těm národním státům, jejich možností, jakým způsobem si ten stát řídí. Takže proto já tady říkám, vy jste řekla, že byste byla pro Evropskou unii, tak já tady musím říct, že my jsme proti tomu asi. Já bych to ráda trochu skorigovala. Ta evropská. Tady je zapotřebí říct, že my se bavíme o, abych to řekl, parciálních problémech, ale abychom porozuměli tomu, co se děje a jakým způsobem to dopadne na Evropu, tak musíme vidět v souvislostech, protože to je nejenom vyzbrojování Ukrajiny, nejenom obrovské zadlužování pro to, aby jsme nakoupili předražené americké zbraně, ale je tam taky Green Deal, který likviduje náš průmysl, energetiku a dopravu, je tam migrace, to přesídlování migrantů. A do toho jsou ještě okolnosti, které útočí na úplně základ vlastně společnosti, jako Istanbulská smlouva. A na to nesmíme zapomínat, plus další záležitosti, které nás zavazují finančně, fiskální ty parametry vlastně. Fiskální kompakt, který byl podepsán v loni. Ty šílené dluhy, které nasekala naše vláda, když vlastně za letošek už jsou přes 400 miliard, celkový dluh přesahuje 3 biliony korun. A to je zapotřebí vidět dohromady v kontextu, že v podstatě to je obrovská lavina obrovských kamenů, která se valí prostě na naší zemi a kterou my nejsme v pozici už pomalu ustát. A proto možná také ani není účel mít tady nějakou armádu ozbrojenou, protože co kdyby je napadlo vzít ty věci do svých rukou, jako to dělají teď v Africe, když se zbavují těch postkoloniálních pánů. Jo? A co kdyby si Evropa řekla, zbavíme se svých koloniálních pánů. Jo? Takže tady je zapotřebí, když chcete velký problém bagatelizovat, tak ho musíte rozmělnit prostě na řadu dílčích problémů a bavit se o každém extra. Říct, to je běžná záležitost, jako kokain v Brně, že jo? Když se to provalilo na Odesku v Brně, ty jejich orgie, tak najednou v médiích bylo, že to vlastně fetuje každé a politici a funkcionáři, když oni to vlastně musí dělat, protože by to jinak to nasadení nemohli držet. A podobné nesmysly prostě začnou jít z médií, když se objeví hlasy, že smlouva s Američanem DCA, že není ústavní, tak v zápětí se objevují hlasy, že se změní ústava, že těch členů ANO, kteří se přidají ke koalici, bude dost na to, aby měli ústavní většinu. Jo? A najednou prostě začnete ty problémy vidět úplně jinak. Protože v tom kontextu je to něco šíleného, co se děje teď. A to není to u nás, ale zase já to chápu tak, že to je odezva a důsledek toho, jak progresivisti a všechny tyto vlády prostě prohrávají, ztrácí podporu, tak se snaží nás maximálně zadlužit, snaží se maximálně vydojit, co se dá, protože nevědí, na jak dlouho vlastně půjdou od válu a je v podstatě jedno, co bude po nich. Což je úplně jako zajímavý, protože ti lidi jako jsou tak zahleděni sami do sebe, že vůbec nechápou, že může přijít den, kdy jako za nima přijdou lidi a řeknou tak a složíme účty. Za to, že za to, co se tady děje, za to můžete vy.
Vy jste hlasovali tenkrát, tady mám tabulku. Já mám dvě velké poznámky k té vaší původní otázce, Robert Fico a Evropská unie, následný vývoj, tak je určitě potřeba konstatovat, co řekl Axelově, tak Pavel, tak ty částečně Jirka to zmínil, že v tomhle ohledu Robert Fico urazil poměrně velkou cestu, a teď nehodnotím, jestli z přesvědčení nebo z pragmatismu, od zastánce pozice Slovenska v takzvaném tvrdém jádru Evropské unie a člověka, který pomohl prosadit radičovské vládě euroval, čili ručení za dluhy eurozóny v momentě, kdy tehdejší straničtí partneři Sulík a Matovič byli proti a tu vládu povalili, což jsou paradoxy, tak se dostával do pozice nejprve Babiše a teď spíše Orbán. Nainvestoval ale toho tolik, že těžko se mu bude z toho couvat. A je otázkou, jestli třeba na rozdíl od Orbána, který velmi umně, jak to tady Jirka předtím popsal, manévruje a sám vetem spíše hrozí, nikdy ho mimochodem té Ukrajině nepoužil, buď to odál, nebo za něco vyobchodoval, jestli to použije nebo ne, spíše bych řekl, že se tomu Fico přiblíží, nebo bude jednat a jedná i teď ve shodě s Orbánem politicky, no ale tou kardinální otázkou bude, jestli bude mít možnost a bude chtít se v rámci koaličních jednání, když tu možnost bude mít početně, stane premiérem. Kdo bude ministrem zahraničí, jestli to bude člověk typu Luboše Blahy nebo ne, mimochodem i v té předchozí debatě, kdo bude ministrem vnitra. A ta čtvrtá otázka je, jestli tyto lidi prezidentka Čaputová jmenuje, já jsem přece ten, že nikoli, je to i precedent mladšího ráže, který nebyl jmenován protiústavně ministrem vnitra v poslední nebo respektive už první plenárním jeho vládě. A mluví se i o tom, že pokud by ta velká většina byla, a Čaputová by byla před tímto dilematem postavená, jestli vyvolá velkou ústavní politickou krizi, tak raději postoupí, když už nechce dál kandidovat. Další věci budou určitě věřit. Já bych jsem ráda reagovala, ta otázka byla Robert Fico a Evropská unie. Můj osobní názor je, že já absolutně nesouhlasím s politikou komisie, tak jako prebíhá momentálně. A já bych som tak chcela ještě povedať, že ano, že rozpad Evropské unie, alebo čo, že ja si myslím, že niečo také reálne je, pretože vždy v Európe došlo k veľkým otrasom a k ním aj dosť môže, ale tam by bolo potom zaujímavé diskutovať to, že pripraviť sa na alternatívu alebo pripraviť sa na ten stav, ktorý vznikne, pokiaľ tento systém začne kolabovať. Já jsem to samozřejmě zmínil, my netvrdíme, že nemáme spolupracovat s ostatními evropskými státy a tak, jak to tady zmínil pan poslanec Kobza, že prostě bychom měli pracovat na nějaké alternativy i té zahraniční politiky, kterou už bychom měli mít připravenou, to znamená, jakým způsobem dál pokračovat, takže je jenom jasné, že ty evropské státy nějakým způsobem musí spolupracovat. Ale ta federalizace, ke které se blížíme, to je podle progresivistů, to je pro nás sebevražená mise. Takže skutečně bavíme se o tom a právě proto jsme rádi, že jste tady. To nebylo útok na vás, to bylo jenom tak, abych vyjádřil určitý nesouhlas s tím, tak jak jsem vás pochopil, možná jsem vás pochopil špatně. My jsme rádi, že se s vámi bavíme s jinými lidmi a politiky, kteří jsou konzervativně ladění. V podstatě s panem Kobzou jsme ti, kteří se to snaží realizovat, protože jsme byli na Slovensku na konferenci konzervativních evropských sil, kterou pořádal pan Uřík. A skutečně o tomto bychom se měli bavit, jakým způsobem by to mělo být uspořádána ta spolupráce tak, abychom se vyhli tomu, co dělá Evropská unie. Tam hlavně musíme udržet chalifát na západ od našich hranic. No, takže ty cíle je tam vede. Vys článek, mě podíl Kobzy nedávný, že to je ne válka severu proti jihu, ale západu proti východu, a může propadnout i tak, co dělají třeba Poláci, a nebo někdy i Holanděné, že sice formálně v Evropské unii zůstávají, ale i spoustu věcí ignorují, neplní, nechávají se odsoudit soudem pro soudním dvorem Evropské unie, a to ještě, že to nerespektují, prodávají jako své vítězství ve vnitropolitických bojích. Jo, čili ta Evropská unie v jednom ohledu, v tomto smyslu, už de facto neexistuje, protože nemá vymahatelnost. Tady je zajímavá jedna věc a před touto schůzkou jsem měl další jednání s ředitelem Institutu pro studium politického islámu a mimo jiné jsme se tam také dívali do map, vlastně jak jednotlivé státy západní Evropy, kolik tam je registrovaných islámských center.
byla zajímavá věc je, že v Německu ta islámská centra jsou soustředěná v oblastech bývalého západního Německa. Zatímco to východní Německo je má sice taky, ale je jich tam desetina ve srovnání, nebo desetinová hustota ve srovnání s tím, co je na tom východě. Takže tam skutečně je otázka, kudy půjde hranice kalifátu, kudy půjde hranice Evropy, protože s tím, co se děje ve Francii, v Belgii, v Holandsku, v Německu, v Dánsku, ve Švédsku, ve Španělsku, v Portugalsku, tak dá se říct, že střední Evropa v podstatě V4 plus sousední státy je poslední výspou toho původního konzervativního evropanství. To musíme bránit, protože tam je otázka Polsko, východní Německo, Čechy, Rakousko, Slovensko, Maďarsko. Severní Itálie. Plus může tam přijít severní Itálie, ale určitě je tam severní Balkán. Jednoznačně. Jo, co se týče zejména Srbsko. A to je v podstatě taková ta poslední bašta toho, čemu se dá ještě říkat Evropa, protože Francie už to dávno není, Belgie také ne, v Německu ta západní část, tam také se lidi večer bojí vystrčit na ulici a pořád prostě tady jsme v Evropě, řekněme si to, jsme v Evropě, jsme původní Evropané a pořád je to náš stát. Problém je, že tato vláda prostě umožnila, že máme 11% obyvatel jsou cizinci. Což je strašně moc na takhle malý stát, jako je Česká republika. Takže novou vládu bude čekat jako důkladná revize vlastně toho, kdo tady smí být, kdo tady nesmí být, zjistit, zabránit nelegální migraci. Se budeme velmi snažit o to, aby nelegální překročení hranic a nelegální pobyt u nás byl zase trestný čin a nejenom přestupek. Takže skutečně to, co nás čeká, abychom uvedli aspoň do stavu srovnatelný s přelomem režimu, to je otázka několika generací. Protože jako vybudovat znova ten průmysl, vybudovat energetiku, vybudovat dopravu, vybudovat společnost, napravit chyby na vzdělávacím systému, na zdravotním systému. Dneska člověk by se skutečně bál onemocnit, protože netuší, jestli sežene léky, nesežene léky, budou, nebudou. Tak to jsou věci, o kterých já jsem jako byl hluboce přesvědčen, že nezažiju ve svých letech v této době. Když mi o tom vyprávěli moje prarodiče po první světové válce, že nebylo co jíst, byl přídělový systém, neznali antibiotika, neznali spoustu léků, léčebných postupů. Dobře, no ale tak kurňa, ale jsme o 100 let dál a jsme zase tam, kde jsme byli. Takže my jsme jako z toho poměrně nervózní z tohoto vývoje. Samozřejmě sledujeme to, co se děje okolo nás s určitou nadějí, že se nám podaří prostě zvrátit ten sebevražedný směr, kam nás vede Evropská komise a naše vláda. A tím bych to asi udělal. Takže jo, už nikdo nemá žádnou otázku, všichni jste spokojeni s touto zajímavou debatou, která je velice aktuální, zde teda u oválného stolu Jiří Kouza, Silvia Kulášik, Pavel Hinčica, Vladimír Zlínský a Tomáš Doležal a za mě tedy Monika Pioni. No a já jsem dnes 1.9.2023 přímo v Bratislavě na Národní radě, tedy na parlamentu Slovenska, takže příští týden vám zase já osobně přinesu nějaké další novinky, řeknu vám, s kým jsem mluvila, co jsem viděla a slyšela. Takže toto téma samozřejmě neopustíme, je to velice aktuální téma a budeme sledovat, co se děje. Doufám, že se vám všem líbila diskuze, setkání neboli debata, kterou jsem natočila s poslanci a s hosty, které zase brzy uslyšíte.
A to je pro dnešek vše, takže já se s váma loučím, děkuji vám za přízeň a na příště naslyšenou.